Ahoj, díky moc, že se koukáte na Roadblog a že ho odebíráte a lajkujete, komentujete. Já se snažím odpovídat na komentáře, na který teda znám odpověď. Mám tady po kratší odmlce, chvilku nebylo, je tady Subaru, tentokrát s tímhletím klíčkem, tím modernějším, a je to Impreza. A tenhle ten klíček je právě kvůli tomu, protože je v nejvyšší výbavě. Nedávno jsem tady měl XV a to bylo právě v nižší výbavě a měl klasický klíček. Někdo mi tam psal, že ten klíček je, nechci říct ostuda, ale prostě tak, tady už je tenhle ten klíček, který vlastně nepotřebujete, protože je všechno bezklíčkový. Takže máte ho, ale nepotřebujete ho. Je to červená Impreza. A ano, je to Impreza. Dlouho v Čechách nebyla, nebo v Evropě, a Impreza je zpátky. Je to vlastně XVčko, je v podstatě Impreza. Jsou to stejný auta, proto plno věcí nebudu hodnotit, protože už jsem to hodnotil v tom XVčku a tady je to úplně stejný. Zaměřím se spíš na ty odlišnosti, protože to myslím, že je pro lidi důležitý. Kufr. Kufr je takovej, vlastně ani nevím, jaký je tam prostorový rozdíl oproti XVčku, každopádně nestrádám v něm nijak, jsou tady ještě odkládací plochy pod tím, jo, tady je i takový vybrání, aby se dala zvednout ta gumová podlážka, to je docela praktický místo. Rezerva tam není, je tu lepící sada. Je tady teda tahle, to je stejně jako v XVčku, tahle plandová roleta, kde je po stranách vidět. Ale je to krásně využitelný prostor aspoň. Na to, že je to čtyřkolka, že jo, permanentní, vzadu neubírá to za tolik místa, ta čtyřkolka tomu kufru. Uvnitř je to teda samozřejmě symetrický pohon všech kol. Impreza, zdravím Subaru. To je samozřejmě, jak to říkám vždycky, je to super na Subaru, jak se zdravej. V komentářích jsem se dočetl, že alfisti se zdravej, takže to je super. Takže jsem rád, že alfisti, doufám, že si půjčím nějakou alfu, abych to zjistil. Ale teď jsme v Subaru. Impreze. Tak, měřím 184 cm, sedím sám za sebou, tahle sedačka je elektricky stabilitelná, mám docela dozadu. A místa pro nohy, úplně super, že se mi tam vejdou takhle pod tu sedačku. Tady je dost místa nad hlavou. Mám v tom nejnižším bodě, mám tolik, no to jsou tak 3 cm, ale to není žádná hrůza. Je tu loketní opěrka a dá se tady cestovat komfortně. Jsou tady tyhle ty kožené sedačky, které teda trochu kloužou. Vepředu ne, tam mají dobrý boční vedení. Tady vzadu nevím, jak bych si v zatáčkách poradil, asi bych se opíral o tu loketní opěrku. Ale všichni 4 tady mají madla, i řidič, kdyby se bál, tak se může chytit. Takže to je fajn, že to tady mají všichni. Střešní okno, je to prostě nejvyšší výbava. Tak, tada, kožený sedačky, tady jsou teda takhle perforovaný po těch stranách, jsou moc příjemný, opravdu můžu říct, že jsou fakt příjemný, mají dobrý boční vedení, sedačka řidiče elektricky ovládaná, sedačka spolujezdce není elektricky ovládaná a evidentně není ani vejškově nastavitelná, což je škoda. Někteří spolujezdci prostě nesnášejí, když se dějí. Nechci říct vysoko, no to nemusí být vysoko, ale v jiný vejšce než řidič. Rádi si to prostě nastavit do stejné vejšky a to tady, jak tak koukám, nejde, protože necítím tam nikde nic na polohování. To je trošku škoda. No ale když jsem u toho, co je škoda, tak já rovnou začnu tím, čeho jsem si všimnul jako odlišnosti. Nejdřív mě to trošku, ne vyděsilo, ale prostě překvapilo mě to a přijde mi to trošičku líto. Impreza má oproti XVčku o hodně menší nádrž palivovou. Impreza má 50-litrovou, XVčku má 63-litrovou. Řeknete si, je to jenom 13 litrů, jenže když máte 2-litrový boxer, který jede skvěle, láká vás to jet, tak vám to strašně omezuje dojezd, protože prostě vystačí nějakých 500 km ten nádrž. Já mám teď teda spotřebu, tak já rovnou začnu takhle spotřebou. 9 litrů mám průměr. 9 litrů průměr, dojezd 290 km. A tohle je teda ta 2-litrová verze. Ta základní je 1,6, tohle je 2 litr. A je tam, je škoda tý menší nádrže. No a když už jsem u těch odlišností, tak já dám ještě péčko, anebo já vám to řeknu za jízdy. Ale když jsem u těch odlišností, takže Impreza je vždycky o 30 000 levnější než XVčko, vlastně má stejný výbavy, stejný motory, všechno je stejný, ale je o 30 000 levnější, no a XVčko je samozřejmě vyšší, a má odolnější podvozek, má tam víc ocelových částí. Tady je víc hliníku na podvozku, no a to je zase kvůli tomu, aby prostě
byla takhle hravá do zatáček. Jako, jak jsem u XVčka říkal, že jsem překvapený, jak skvěle zatáčí na to, jak je to vysoký auto, tak tady je to prostě ještě o stupeň dále. Je to samozřejmě tím, jak je to nižší auto, a tady pořádně oceníte to rozložení hmotnosti a ten motor boxer, který je prostě široký a nízký, má nízko těžiště, a tady to prostě přesně oceníte v těch zatáčkách. Cítíte, jak to zatáčí, jakou to má absolutní rezervu. Až narazíte na to, jako jsem narazil já teď, že mám v kufru věci a budu muset tady někde zastavit a ty věci dát dozadu za sedačky, protože v kufru strašně lítají. Zvlášť, když je tam ta gumová podlážka, tak to tam lítá a není to tam moc kde přichytit. Nějaký síťový program možná je za příplatek, já ho tady nemám, a hodil by se. Určitě by se hodil u takového auta, který dokáže jet takhle rychle v zatáčkách, protože cokoliv dáte do kufru, tak vám to tam bude lítat. Jak jsem říkal, zaměřím se spíš na ty rozdíly proti XVčku, takže je tady v základu vždycky EyeSight jako v XVčku, vždycky Lineartronic jako v XVčku, motor 1.6, 2 litr jako v XVčku. Cena tyhle nejvyšší varianty Sport, která má takhle střešní okno a plno dalších věcí, je 790 tisíc. Ale je to to nejdražší. Pak ještě můžete mít teda metalízu navíc, to je za 12 tisíc, myslím, a to už je jakoby top. Je tady oproti tomu XVčku, co jsem měl hlídání aut v mrtvém úhlu. No a hlídání aut v mrtvém úhlu funguje opravdu výrazně. Jsou to tady ty černé plošky v těch zrcácích a svítí to opravdu intenzivně. V noci to možná může být rušivý, v noci jsem s tím ještě nejel, uznávám. Ale takhle přes den to rozhodně nepřehlídnete, je to dobře vidět. Je tady navigace. Ta mě potěšila tím, jak je skvěle rychlá. Je to TomTom? Je to TomTom, ano. A je opravdu bleskově rychlá. Fakt tam naťukáte, píšete tam, nečekáte na tu odezvu, zadáte, vypočítá. Fakt je rychlá a dobrá. Ale není to nezbytnost. Pokud budete mít nižší výbavu, která nemá navigaci, tak si prostě napojíte telefon a stačí to. EyeSight, adaptivní tempomat, nouzový brždění, úplně stejný jako v XVčku. Takže co je tady odlišný? Ten podvozek, to už jsem říkal, je výborný. Opravdu jako do zatáček, ta jistota je fantastická. Menší nádrž, takže vám připadá, že to víc žere, protože vám opravdu docela rychle ubývá palivo. Tady vidíte ty čárky a prostě v podstatě při každé cestě se stane, že mi ubyde jedna. A to nejezdím nějak extra daleko, ale prostě jak je ta nádrž malá, tak to nezlobil bych se za trošičku větší. Jinak takový ty prvky, jako byly u XV, co se týče bezpečnosti, ten pevný podvozek, pevná konstrukce celá, to je tady úplně to samý. A je potom teda otázka, co si zvolíte. Jestli chcete něco, co vypadá takhle víc sportovně a opravdu jako v zatáčkách je to super schopný a strašně vás to bude bavit, to ježdění. Jakože opravdu je to fakt, užívám si to moc a fakt se těším, že se s tím autem projedu. A nebo XVčko, který ale není zas o tolik horší v zatáčkách, ale je mnohem o ten terénní stupeň víc univerzální, protože tohle auto je opravdu nízký. To není jenom, že by XVčko bylo hodně vysoký a tohle by bylo vysoký. XVčko je hodně vysoký a tohle je hodně nízký. Tady opravdu si musíte vybrat, kam pojedete, jestli se budete někde otáčet jako mimo silnici, tak si musíte hodně naplánovat, aby tam nebyl nějaký velký hub, protože tohle auto rozhodně není vysoký. A třeba pro starší lidi by se z tohohle auta mohlo hůř vysedat a nasedat do něj, protože je prostě nízký a z pozice ani neposune sedačku vejš. Takže XVčko mi přijde trošičku univerzálnější, s větší nádrží a jenom o 30 tisíc dražší. Ale samozřejmě je to na vás, někomu se třeba nemusí líbit vzhled XVčka, jak je to vysoký, ale tohle, a nebo ocení, nebo vůbec, třeba jsou lidi, kteří vůbec nejezdí do terénu, nikdy nepojedou a stačí jim nižší auto, samozřejmě s permanentní čtyřkolkou, je to Subaru, má permanentní čtyřkolku, a s tímhle výborným podvozkem, se kterým budou jezdit na silnici a budou úplně spokojení s Imprezou. Jsou tady pádla pod volantem, což má ten 2 litr, 1.6 to nemá. Jsou tu samozřejmě ty virtuální stupně a taková ta zajímavost Subaru, nedá se řadit tou řadicí pákou, jenom těma pádlama. Přepnete si na manuál a řadíte jenom těma pádlama. Tak, teď tam mám virtuální dvojku. A na virtuální dvojku reálně zrychluju. Ten podvozek je úžasný. A to řazení ale funguje docela dobře, jako to těma pádlama. Na to, že je to vlastně bezestupňová převodovka Lineartronic, což je vlastně CVT,
tak ty pádla docela dobře nahradějí klasický stupně. Není to samozřejmě 100%, ale vidíte, dostanete se, že tenhle motor funguje výborně nad 4000 otáček. To je to nejlepší, to je... Tam ten motor prostě chcete mít. Ale abych řekl úplně upřímně, jako absolutně upřímně, prostě bez jakýhokoliv zájmu na čemkoliv, ta 1.6 byla taky dost dobrá. Sice nemá pádla pod volantem, takže jste odkázaný prostě na ty virtuální stupně, které se tam taky řadí, ale nemůžete je ovlivnit. Ale ta 1.6, obě ty motorizace jsou přepracované, mají vyšší kompresní poměr, nižší spotřebu, lineartronik je taky přepracovaný. Ale ta 1.6 nebyla o tolik horší v tom XVčku, a tady je ta sama v Impreze, než ten 2 litr. Takže pokud by nastala situace, že by ten 2 litr třeba nebyl, nebo byste neměli peníze na ten 2 litr a chtěli byste prostě jedno z těch aut, ta 1.6 vůbec není tak špatná, jak si možná myslíte. Ona neoslní hodnotama papírovejma, ale to auto s tím funguje prostě dobře. To je super, když vám někdo takhle ukáže, že ho máte předjet. Tady jsem to teda viděl sám, ale stejně to potěší, že na vás někdo myslí. Dneska na mě mimochodem tak jako výstražnýma blinkrama zablikal Outback, který mě předjel, protože prostě je to Subaru. Já to říkám pořád, Subaru je prostě taková jedna skupina a zdravěj se. No a pojedu tady rovně, je tam můj oblíbený mírný kopeček a zrychlení z 0 na 100, nesmí chybět. Já zvednu volant, až budu stát, zrychlení z 0 na 100, Subaru Impreza s 2 litrem. Ten motor má docela hezký zvuk, ten lineartronik tomu trošku ubírá a opravdu ten tah je až v těch vyšších otáčkách, je tam cítit, jak to přidává. Je hezký, jak ta převodovka takhle jak řadí, ale možná na nějaký svěžnější svezení je fakt lepší si přepnout do toho jakoby manuálu a řadit těma pádlama a držet to auto v těch otáčkách, protože pak ze sebe opravdu podá to nejlepší. Ten test vlastně zakončím podobně jako u toho XVčka, s tím, že tady nebudu ukazovat, jak fungují světla, protože to přesně je v tom XVčku vidět. A tady jsou úplně stejné světla, můžete si vypnout natáčení, natáčí se extrémně rychle, jsou to bilet, je to úplně to samé. Takže je to auto pro lidi, kteří ho dokážou ocenit a vědí, proč se ho kupujou. Je to auto, který je opravdu schopný. Je to možná i schopnější auto, než vypadá, protože vypadá jako takový rodinný hatchback, ale má výborný motor, fantastický podvozek, tam jako se nebojím použít slovo fantastický. Ta převodovka je otázka, jestli vám bude vyhovat, nebude, jako zvykne si na ní asi každej. Vyzkoušejte si ji předtím, než to auto koupíte a uvidíte. Ten pohon těch všech kol, jako tohle auto fakt jako zábavný, že s ním můžete rychle a zábavně a bezpečně jezdit, protože ta bezpečnost je tady skvělá. A ten podvozek s tím motorem, co má to těžiště takhle nízko, je to prostě zábava. Ale pokud chcete něco fakt univerzálního a nechcete se omezovat jenom čistě na silnici, ale je tam možnost, že vyjedete i mimo silnici někdy, třeba na chatu, tak si kupte XVčko. Jenom od 30 000 dražší, je úplně stejný, má trochu větší nádrž a je podstatně schopnější v terénu. No, já tady hodím věci, co mám v kufru za zadní sedačky a půjdu se trochu projet. A to sem samozřejmě dám taky. Není tady takový to přepínání toho režimu toho auta, jak pojede. Není tady takový to S-ko, I-čko. To tady není. Tady je prostě jenom jeden režim toho, jak to auto jede. A jede prostě takhle. Takže prostě jezdíte s ním pořád stejně, nemůžete si dát nějaký sportovnější režim, že by drželo vyšší otáčky. To vy můžete pádlama. U 1.6 ne, ta pádla nemá. Tak, zázračný střih, věci v kufru. A když tady takhle stojím, tak vám chci fakt jako hrozně poděkovat za ty odběry, protože nevím, kolik budu mít odběratelů ve chvíli, kdy tohle video půjde ven, ale teď v tuhle chvíli mám 4200 a to jsem prostě nečekal. Já jsem nečekal, že se na takový číslo dostanu vůbec někdy. Já to jsem ani s tím se nepočítal, na to, že se dostanu tak rychle na takovýhle číslo. To je prostě wow. To je prostě neuvěřitelný pro mě, takže snažím se úroveň pořád zlepšovat, ale to samozřejmě nejde
nejde pořád, jako někdy už najdu svoji hranici a už to líp nepůjde a naopak se pak dostanu třeba do takového toho stresu, že prostě musím to dělat lepší, musím to dělat lepší a doufám, že se do téhle situace nedostanu, protože už to začíná být docela tréma, když vím, že, to, že ty videa vidí tolik lidí, ale na druhou stranu mám z toho hroznou radost. Já zkusím jet takhle vloženě na automat, jako byste jeli třeba s tou jednou šestkou, prostě nepoužívat pádla, prostě jak reaguje ten motor. On reaguje ale rychle na to, takže vy se ani nepotřebujete ručně podřazovat. Jako trochu hučí, je to takový trošičku zvláštní zvuk pod tou zátěží v těch vysokých otáčkách, ten motor tam má takovej trošičku zvláštní projev. Ale co mě překvapilo, tak zvenčí zní dobře a když ho nastartujete studenej, tak je to fakt jako až hezký zvuk, že byste to neřekli od takhle civilního rodinného auta, ale prostě jaký to brumlání toho. No a samozřejmě, když vypnete motor, tak jako každý boxer tak prostě práská, má takový to praskání toho, jako každý Subaru. To prostě, kdo má Subaru, tak to zná a kdo si ho teď pořídí, tak to pozná. Takže Impreza je za mě hrozně sympatický auto, protože nabízí hodně místa, opravdu hodně místa, že vzadu si sednete úplně v pohodě za sebe. Zvenčí nevypadá tak velká, jako je vevnitř a to je lepší, než když je to obráceně. Občas jsou ty auta zvenčí, si řeknete, to je ohromný kombík a pak zjistíte, že kufr je nepoužitelný a dozadu si nikdo skoro nesedne. Tady je to naopak. Kufr je použitelný, vzadu je místa dost, vepředu paráda, zase dva držáky napití vedle sebe. To se jako málo kdy v této kategorii aut vidí. To je vidět, jak je to tady prostě široký. Vzhledově mě se moc líbí, i tahle základní červená vypadá hezky. Ty nový zadní světla, je to prostě takový širší, sebejistý auto. Který prostě dobře jede. Podle mě jo, má skvělý podvozek. Jak, že je pohodlný, takhle na těch nerovnostech úplně v pohodě, D1, jako nic, co jsem projel, jako by tam nebyly hnusné panely. Fakt jako s nerovnostma si poradí, ale zároveň je skvěle pevnej, že můžete vjet rychle do zatáčky a máte skvělej prostě pocit z toho řízení a to auto, že tam sedí všema čtyřma zabere, permanentní čtyřkolka. Jo, Impreza je prostě auto možná trochu pro individualisty, protože jich moc nebude, prodá se jich 40 ročně, no ale vy můžete být jedno z těch 40 a to je prostě, to je dobrý pocit, ne, mít jedno auto z takhle mála, co tady v Čechách je. Navíc samozřejmě, pokud se bojíte nějakých servisních nákladů, tak tady nemáte turbo, takže o starost míň. Ten pohon všech kol je prostě spolehlivý. Tady servisní náklady nebo něco, co by vás mohlo vypít, v podstatě není. Budete jezdit na servisní prohlídky a budete mít spolehlivý a naprosto zábavný auto, se kterým můžete jezdit po městě, tak jako na pohodu, prostě s eyesightem, který bude udržovat vzdálenost, bude vám pomáhat v kolonách, no a pak vyjedete na okresku a prostě trošku na to šlápnete a projedete se. Jenom ta větší nádrž by tu mohla být. Ta by tomu vůbec neuškodila. Jako těch 63 litrů, kdyby tu bylo, vůbec bych se nezlobil a bylo by to docela dost příjemný. Protože ten dojezd je tady pravda trošku slabší, no, díky té 50 litrový nádrži. Takže jo, takže Subaru Impreza splnilo moje očekávání, čekal jsem, že to bude dobrý auto, je to dobrý auto, je tak dobrý, jak jsem čekal a pak je na vás jenom dilema, jestli zvolit Imprezu nebo XVčko. Cenový rozdíl ne moc velký, využitelnosti, tam už rozdíl trochu je. Takže je to na vás a ať si vyberete to nebo to, tak to nebude špatná volba. Takhle ještě na dálnici si ukážeme, jak funguje ta signalizace aut v mrtvém úhlu, protože to u XVčka nebylo. Je to tady odlišnost, takže teď mě tady bude předjíždět auto a tady takhle svítí. Doufám, že je vidět. Audio tady hraje výborně. Už jsem to říkal u XVčka, tady je to samý. Prostě fakt jako klobouk dolů před Subaru, jaký udělalo pokrok v audiu. I tohle prostě audio, nevím jaký, hraje fakt dobře. Dobrý basy, prokreslený, nic nedrnčí. Moc dobrý. Ten interiér, mně se líbí, tenhle ten novej, je prostě moderní, současný a je hezký. Analogový tlačítka, kolečka, všechno funguje, krásný odezvy, dobrý materiály, tady ta kůže, to prošití, to máte i v nižších výbavách.
No a světla jsou stejný jako v XVčku, takže skvěle rychle se natáčejí, jsou fakt silný. A u XVčka mám i video z toho, jak fungují v noci, takže se na to koukněte. Akorát tady jsou trošičku níž, ale zase svítí jakoby víc do dálky. Ne z takové výšky, ale svítí pořád fantasticky. A dostanete vlastně už od... Nejsou jenom v té úplně nejnižší výbavě, v těch vyšších už jsou, takže dostanete vlastně vždycky a to je podle mě fakt velký přínos bezpečnosti. Plus tady jsou automatický dálkový světla, přepínání. Ne vyhybání, ale že se automaticky zapnou, vypnou. Ušetří to prostě pár mačkání. Podle mě je to taky prvek bezpečnosti, který vás donutí nebo přiměje mít ty světla rozsvícený, ty dálkový, i když byste je ručně nerozsvítili a ten automat to prostě udělá, protože vidí, že může. Vy byste je na tu chvilku třeba, že víte, že v dálce něco jede, ani nezapli, no a mezi tím se tam ale může něco stát před váma, prostě něco tam vběhne. Takže dobrá věc. No a takhle v koloně jedu čistě na systém EyeSight, máte nastavený rozestup, o nic se nestará, ono to samo brzdí, rozjíždí se. Moc hezký je tady, že vidíte, že vám svítí brzdový světla, ale to není všechno. Tohle to je takový bonus. Já se podívám, jestli se mi to tam podaří přepnout na to autíčko. Tady, jak vidíte to autíčko, vidíte, svítí mu brzdový světla, ale když dáte blinker, tak on tam normálně tady na tom autíčku svítí blinker. Když se rozsvítí světla, svítí tam světla. Když brzdíte, svítí brzdový světla. Je to blbost, jasně, vy jako řidiči vám to úplně na nic tohle, ale je to prostě hezký. No nic, tak jdeme dál. Takže díky moc, že jste se koukali na Roadblock. A budu moc rád, pokud to budete odebírat, lajkovat, komentovat. A uvidíme se u dalšího videa. A sám přemýšlím, co to bude, ale každopádně to bude něco zajímavého. A něco, co mě bude bavit, protože mě baví úplně všechno. Tak jo, tak se mějte hezky a uvidíme se asi za týden zase. Tak ahoj.